Jenom se podívat na ty funny klipy. Bude nezvalo. Ne. Odběr a like. Klipy jsou opravdu funny. Let's go. Je to přesně Čakově. 2 roky, co streamujeme bez day off. Ne, podle mě to je prostě free, kámo. Podle mě to prostě free, když ten stream doslova živý, jako. Ještě aby se na to vystrala do píči. Čau Spektra. Počkej, ne, cože? Nejnápadnější hmyz naší hod má 4 to... Váška, ne? Váška... Plocha. Ne, to není správná odpověď. Váška... Kurva, skoro do piči. Hře. Jsou na tomhle, že hůř jsou jakoby protočili nebo prohráli, ale jde o to, že já ty peníze potřebuju, že jo? Takže udělal jsem prostě píčovinu. Nevím, z jakého důvodu. Jestli jsem chtěl víc, jestli mi 20 tisíc nestačilo, chtěl jsem třeba 30. Ne. Zvedej se, jdeme. Ani. Počkej, ten kokot prebal 20 tisíc na matech. Žena. Ty vole, to je, co děláš? Ty vole, opravdu mě ta hra nutí střílet ženy, ty vole, v první misi? Počkej, já to udělám takhle. Dobrý, to nebyl já, to byl ten granát. Omlouvám se. Omlouvám se, madam. Do prdele, to, no ne, to ne, a tak aspoň jsme nezohavili její krásné tělo. Typická poza, Norbert. Ne, ani jeden z vás to nemá správně, vyhráli ti, co si to nekoupili. Na skautském táboře jsem naučil prostě kluka ze třídy, jak si honit. Ve svém paralelním světě toužím po dvetě a křičím. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš, ať prším ještě. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš. Slova jsou jen kapky deště a ty voláš, voláš, prším ještě. A prdel pozná středověk. Absolvuje uměleckou školu. Ale víš, že já jsem to jako tak Čárova. Nějak jako podvědomě tušil celý ten. Ale já ta energie ty vole, jako jsem to říkal často. Ne, neříkal. Ty vole říkal. To ne ani píču, ne asi fakt. Už ne... od našich prvních streamů o sobě prohlašuje jsem by. Zdá se mi to nebo Kodus je normálnější jak Vojta. Píš. Jak normálnější? On mi 7 let tají, že je gay! A jak může tohle to říct čet? Za prvý jsem bisexuál. No. Já jsem, on doslova řekne, anální kulík je super, a já řeknu, já jsem nikdy neměl anální kulík. Jako... Víš co, to je takový ten věk, kdy na tebe foukne trošku teplejší, jako... která už máš erekci, takže... Jako... Kama, nevím, mně přijde, že ty, že prostě, že Vojtovi streamy jsou fany, když jsi na nich, že prostě, když takhle vidíš klip, tak je to cringe jako, já nevím proč. Otevři pusu. Václavé, do prdele! On mě prostě přišel regulárně zabanovat, tyjo. Kurva, hele, ale víš, co je super, Denisa... Že když jsi na tom streamu, tak to je v pohodě, ale prostě, když to je pak tady, tak... Miluje Goat Simulator a strašně chtěla kolektorku, já jí místo toho dám tohle. Ukaž mi jen pytlíček. Který myslíš? Prosím. Ty vole. Máš k tomu i zvoneček? No to jí dám, abych věděl, jestli je v kuchyni. Přesně. Bene. Ano. Hele, dokážeš něco uvařit z rozteklý zmrzliny? Nevím, ale já jsem teď konstruktivně smrtivý na mě. To je největší zoufalství, ty, když máš hlad. Když tak na hůz kuka ven z toho parádu. Ty koks. Let's
27. Ty pičo. 20, 26. 97. 80. Bo, ne? Proč? Já jsem to počítal. Jdem do piče, vole. Jdem do... To ani nevidím, kurva. Hello everyone, this is your daily dose of internet. This trick-or-treater thought he could get away with stealing all the candy. Boost. Já jsou strašný smrdi v té Americe, ty píčo. This samurai was able to cut a baseball in half. I have never seen a dog roll their eyes like this before. This is what happens when you drop a cup on the floor in a military cafeteria. This chef got a functional tattoo that gives perfect measurements for a tablespoon and a teaspoon. Ingredient in a sauce or something, measured out, boom. Yeah, don't believe the accuracy? Check this out. Attempt to make this chew launch off the desk on its own. You ready? This has to be the worst possible place to play basketball. What do you think this bat is talking about? Here's an extreme close-up of a wire getting cut. That is the end of this video. Hopefully I made your day just a little better. And I'll see you guys again very soon. Later.